Ty nám ničíš tohle natáčení. Nazdar lidi, já jsem Lukefry, člen skupiny Mindplay. Právě vyrážím na natáčení halloweenského speciálu, halloweenského takového minifilmu, který už jste viděli v sobotu na hlavním kanále. Sakra, chtěl jsem udělat prank. Tak tomu nevyšlo. První torzo je tady, jo. Takže vážení přátelé, stav je takový, že kvůli Petrově neschopnosti Hovno, já jsem mohl najít pana Česneka. místo pana Česneka máme pana Jahůdku, nebo paní Jahůdku, já nevím, ono se to těžko poznává, to pohlaví na té jahodě, jo. To mě ještě v biologii nenaučili. Takže teď musíme vynechat jednu scénu, kterou asi necháme na zítřek, uvidíme podle času. Teď, ne, musíme, měli by vidět. Kvůli počtu, míříme k rybníčku, nebudeme točit jednu hlavní scénu. Právě jsme zjistili, že nemáme scéna. Tohle natáčení je čím dál lepší. To může pan Česnek. Majitel pana Česneka. To je moje segra. No tak si to s ní vyřiď. Nesnášíme tě ode dneška. Je to smutné říct to ve videu, ale je to tak. Abych viděl do hledáčku, tak si dám čepici naopak. Tak, ne, to nepomohlo. Oni budou sedět na lavičce, s kým tam bude sedět? Ti dva? Hodnej kamarád na tohoto je úvodní scéna. Kde hodný kamarád, Honza? Já jsem hodný kamarád. A tam to je pan Jožo Kuráš. Jožo Kuráš. Jožo Kuráš, máte na scénu. Jak se cítíte před vaším velkolepým výkonem? Cože, jakým výkonem? Výkonem, který má teďka následovat. Pojďte. A co mám dělat? Nevíme, to se tady zeptejte, já nejsem režisér, já jsem tady pouze vlogger behind the scenes. No nic, tady u půvabného neředínského rybníčku máme padla, my valíme dál, jdeme točit další scénu, cestou se snad teda nějak ještě vyřešit ty věci, co jsme zapomněli, doufám pevně, pokud ne, bude to blbé. Místo, scénář, herec, kamera, vše nachystáno. Kdo má klapku? Tady máme klapku. Takhle se nám rozdělil stativ na dva kousky. Přesun na další lokaci. Už padá tma, bude to drsnější. Vážení přátelé, hororový Lukefry. Ne, nemůžu si srandu. Vážení přátelé, stojíme teďka tady teda na kravíně neředínském, že jo Petře? Možná chceš tam vidět. Je to tady takové... Za chvilku bude tma. Takové poměrně nebezpečné, vy tam asi vidíte velké nic, my to naštěstí točíme Petrou neuvěřitelně super zrcadlovkou, takže tam něco vidět bude, ale je to tady úplně šílený, tam vidíte vzadu pozadí města Olomouc, točíme závěrečnou scénu a bude to boží. Teda bylo, podívejte se na to. Přátelé, moc dobře si uvědomuji, že mě nevidíte, ale i tak se musím přihlásit. Natáčení pro našich za sebou, máme natočený úplně epický finále. A já se asi přihlásím na zítra ráno, budeme dotáčet poslední scény a tohle video bude epický. Druhý den našeho velkého natáčení, velkého projektu, vážení přátelé. Opět jsme na někoho čekali, hádejte na koho? Na moji sestru. Ano, opět za to mohla Petrova sestra. Ty nám ničíš tohle natáčení. No nic, jdeme točit scénu na zastávce a tak. Filmaři šantovce. To je ta kráska, kterou jsme tam natáčeli. Můžu mít scénář? No jasně. Za chvilku dojde Petr s občerstvením, takže Petr nám dneska dělá catering. Servírka Petr. A jdeme točit další scénu? Es wird echt geil, Leute. Scéna dotočená, je na čase se občerstvit. To je nejdůležitější práce na celém natáčení. Sežrat kulisy. To děláme po každém natáčení, jo. Když jsme točili se zlatým nosánkem, tak Petr ho prostě na konci sežral. Podzimní park je nádherný, koukněte na to tady všude kolem. Za mnou podzimní Petr chystá podzimní zrcadlovku. Dneska je tady všechno podzimní. Koukněte na to, padají listy. Přátelé, máme padla. Jak hodnotíte tohle natáčení? Oba závisláci na mobilech, to je strach. Určitě nám napište do komentářů, jak se vám to líbilo, jestli byste chtěli víc takovýchhle svých vlogů behind the scenes. A my se budeme těšit se příště, mějte se krásně. Čau.